Tohle je můj nový zdroj. Takže zapneme. Tak, regulace napětí je 3,3 V, 5 V a 12 V. Tady 3 V. 3V větev je schopná dodat 16 A. Tak. 5 V. Ta je schopná dodat 35 A. A 12 V. 12V větev je schopná dodat 16 A. Takže zde je hlavní vypínač, zde je pevný výstup 5 V, zde je přepínání napětí přes relátka, zde je indikace zapnutí, minus a plus výstup. Chlazení je pomocí větráčku. Větráček běží na 8 V. Tak ještě jednou předvedu. 5 V, 3 V. Vypnuto. 3, 5 a 12.